Magorova studán, místo idyly uprostřed Prahy. A Magorovy modlitby, respektive magorské modlitby, moment idyly uprostřed chaotického světa. Jo? Ale houby, samozřejmě, že ne. Protože tady jsme na Smíchově a dolehají nám sem stavební ruchy. A magorské modlitby jsou a nejsou oáza, protože Magor sám rád chodil ke studánce a modlil se a hledal oázy v životě, ale zároveň jeho život je dramatický a tragický. A to znamená, i ty modlitby jsou dramatické a tragické. Myslíš, jaký modlitby vůbec? Co je to za modlitby? No, Magorovo dílo to jsou tři tlusté svazky poezie. A já jsem mi takhle vzal, když byla druhá karanténa a člověk prostě seděl doma zavřený a nic nemohl. Tak jsem si je celé probral a vybral jsem z nich, ze všech těch tří tlustých svazků, texty, které se nějak dají nazývat modlitbami. Nebo někdy rouháními, protože Magro samozřejmě jednou rukou se modlí a druhou rukou duchovní se rouhá a zase zpátky. Tak jsem je vybral a seřadil teologicky, hierarchicky, katolicky. Takže je tam Bůh ve třech osobách, Bůh jako stvořitel, protože pro Magora ten stvořitel je stále při díle. A Bůh vykupitel, a Bůh utěšitel, zvláště v kriminále nebo v jakékoliv jiné depresi. A pak je tam katolický panteon, je tam Panna Maria samozřejmě. Magor byl velký mariánský ctitel. A jsou tam anděle. A jsou tam svatí staří, ti, co jsou v kalendáři. A pak jsou tam svatí noví, a to jsou Magorovi přátelé. Nebudeme se pokoušet je kanonizovat, stejně jako nebudeme zkoušet kanonizovat jeho. To by nedopadlo dobře a k ničemu by to nebylo. A pak i sám Magor. Modlitby, ve kterých do popředí vlastně vystupuje ten, kdo se modlí. A ten má zase tři polohy, je to celé trinitární. Hříšník, ten, kdo říká, já se modlím, ale vím, že prostě jsem prostě strašný hovado. Spurník, který se jako Job přes Bohem a říká mu, jestli mě blbě stvořil a svět si blbě stvořil. A pak ten třetí, vděčník, který vlastně v těch posledních sbírkách a posledních polohách říká, a přesto Bože, miluji tě, přesto doufám ve tvoje milosrdenství. A my doufáme ve vlídné přijetí těch modliteb a jenom zároveň upozorňujeme, že někoho mohou pohoršit, protože jsou to modlitby magorské a jak říká Magor, Boží oko se kundě podobá.